Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno vás zdraví Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Dnešním hostem studia Kladno, Svobodného rádia, bude známý host, který u nás vystupuje často. Je to jeden z nejkultivovanějších hostů s úžasným širokým obzorem vědomostí, pan Josef Skála. Pepíčku, slyšíme se? Krásný večer. Se velmi dobře, přeju hezký večer tobě, Soňo, přeju Martinovi hezký večer a samozřejmě celému publiku skvělých posluchačů takže, Svobodného rádia. Takže vážení přátelé, přejeme vám příjemný poslech. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Martinku. Hezký večer, ještě jednou, vážení posluchači. Výborně. Můžeme se posunout dál. V minulém pořadu jsme se bavili o dedolarizaci. A my dneska na tento pořad navážeme tak trochu, protože těch témat v současné době, to, co se děje, jsme před krajskými volbami, senátními volbami a tak dále, je mnoho. Ale, jak jsem řekla, navážeme na to, co jsme slíbili. A sice budeme se teď bavit o dedolarizaci. Já se tě zeptám, Pepíčku, prosím tě, je dedolarizace faktem a nebo jde o mýtus? Jak ty to vidíš? Tak dedolarizace je taková tak trošku umělecká nadsázka, chytlavý pojem, který mnohem širší a komplikovanější proces nazývá jedním z jeho takových nejviditelnějších prvků. A sice, že dolar, který byl naprosto dominantní světovou měnou, nejenom rezervní, ale i obchodní a tak dále, tuto pozici postupně ztrácí. Ale někteří pozorovatelé nebo i lidé, kteří o tom uvažují samostatně, se tak trošku zbytečně upírají na ten dolar samotný, jako jenom na ten dolar. Protože skutečně jde o proces nepoměrně širší a řekl bych tektoničtější, zasahující do, řekl bych, anatomické mapy celé světové ekonomiky. A to si myslím, že je dobré si takto rozebrat. Já možná začnu, jestli dovolíš, tím, jak to prostě bylo s dolarem a je s dolarem, a pak se dostaneme k těm hlubinným trendům, které jsou pozadí. Určitě. Spojené státy mívaly měnu, říkalo se jí greenback, kterou vydával i stát. Emitoval stát. Ano. To se změnilo, protože se to nehodilo oligarchům finančním a od doby krátce před první světovou válkou tu je federální rezervní systém, což je seskupení privátních, soukromých bankéřů, který vlastně má roli centrální banky a tedy emitenta měny zvané dolar. To bylo předmětem i poté nejednou různých polemik a střetů. A jedním z těch, kdo to chtěl změnit, byl John Fitzgerald Kennedy. A někteří analytici jsou názoru, že byl zprovozen ze světa hanebně, krom jiného proto, nebo možná výrazně i proto, že skutečně chtěl vzít federálnímu rezervnímu systému toto privilegium a znovu zavést standardní měnu, kterou emituje stát, nikdo z toho nemá žádné privátní zisky a tak dále. Protože ten federální rezervní systém nejenže si usurpuje tuto pravomoc, ale on z každého nově vydaného nebo emitovaného dolaru má drobný zisk a dohromady jsou to zisky gigantické. A pokud je o roli dolaru v mezinárodním obchodním a platebním světě, tak zkráceně řečeno lze říci zhruba následující. Když se blížila ke konci druhá světová válka,
která vedla k obrovským ztrátám Sovětského svazu, ale i Británie, samozřejmě evropských zemí, nemluví o Číně, tak Spojené státy na té válce velmi vydělali, to je třeba si na rovinu říct, a jejich serióznější autoři to nepopírají. A v červenci roku 1944 se v Bretton Woods v lázeňském městě ve Spojených státech sešla konference představitelů té antihitlerovské koalice a mudrovali o tom, jak rekonstruovat světový finanční systém. A stály proti sobě v zásadě dvě koncepce. Autorem té první byl nikoli neznámý britský ekonom John Maynard Keynes, podle něj se jmenuje celá ekonomická škola Keynesianců, a ten navrhoval, aby byla vytvořena nová mezinárodní měna, on ji nazval bankor, a která by byla nějak odvozena od klíčových měn, prostě jiných národních měn některých států, ale bohužel prohrál v tom sporu a padlo rozhodnutí, že světovou rezervní a hlavní platební měnou bude dolar, který se ovšem zavázal ke zcela fixnímu poměru vůči zlatu. Ano. Takže jedna unce zlata tehdy, a to byl americký závazek, stála 35 dolarů. Ten dolar měl tehdy podstatně větší hodnotu než dnes. No a to trvalo v různé podobě až do 60. let, kdy Spojené státy byly jedno ve válce v Indočíně, ve Vietnamu, Laosu a Kambodži, které pro ně znamenaly značné prostě náklady. Americká státní pokladna se ocitla v ne zrovna komfortní situaci a americký závazek, který do té doby platil, že kdo má prostě dolary, tak si je může vyměnit za zlato i fyzicky, tak v podstatě bylo zřejmé, že už Američané nic takového splnit nechtějí a nemohou ani. Tam došlo k několika takovým epizodám významným, kdy třeba Charles de Gaulle, tehdejší francouzský prezident, vyslal prostě svoje loďstvo, aby převzalo francouzské zlato uložené ve Fort Knox ve Spojených státech. A poté se touto cestou chtěl vydat i další státníci, zejména evropští, no a Spojené státy dali najevo, že jak si toto nemají v plánu. No a celé to skončilo tím, že pod tíhou všech těch trablů a válečných výdajů a podobně, v roce 1971 v létě, teď si nespomínám přesné datum, Richard Nixon, tehdejší americký prezident, zrušil, řekl bych, vázanost dolaru na zlato, tedy dolar už přestal být kryt zlatem, což byl šok samozřejmě veliký. No a teď se ten světový systém všelijak jak se vyvíjel dál. Skončilo to v té době kingstonským nebo jamajským systémem místo toho Bretton Woodského, který je z roku 1976. A ten stavěl na určitých fixních kurzech dolarů vůči jiným světovým měnám významným. Tehdy ten dolar byl velmi jaksi silný oproti díky tomu zlatému krytí předtím, oproti jiným změnám. A pak se to vyvíjelo dál. A například takový Willy Brandt, když se stal předsedou vlády, tak významně revalvoval německou marku, napravil tedy naprosto neadekvátní poměr mezi oběma měnami a podobně se tomu stalo i s některými dalšími. Od té doby dolar kryt zlatem není a co mu poskytlo, hodilo záchranné laso, abych tak řekl, byla bizarní situace, kterou tady ještě dovyprávím a pak si vezmeš slovo, tím, abych nemluvil souvisle. V pohodě, já ti nechci skákat do tvých myšlenek. Připomeňme si ti z nás, kdo jsme to už nějak zažili, že jsme to vnímali a ti, kdo to nevnímali, tak si to najdou někde nebo se to někde přečetli už možná, že v roce 1973 došlo na Blízkém východě k válce, které se říká Jom Kippur. To je podle jednoho významného svátku zakotveného židovské věrouce. A v tom konfliktu arabské země nedopadly zrovna dobře, ale došlo a Spojené státy a další západní země podporovali Izrael a ty arabské země se rozhodly, že potrestají ten kolektivní západ tehdejší a několikanásobně zvýšili ceny
ropy i plynu, což znamenalo velký cenový šok v Evropě a ve Spojených státech a tak dále, došlo obrovské inflaci. No a my jsme teda měli tehdy mimořádně příznivé podmínky, protože naše dodávky ropy i plynu byly ze Sovětského svazu a byly na základě dlouhodobých cen, to dneska někteří neradi slyší, a nás se ty otřesy velké v podstatě nedotkly a do cen importních našich ropy i plynu se promítaly po malých jaksi částech a teprve postupně, čili my jsme měli příležitost se na to připravit a tak dále. A Henry Kissinger, jeden z největších lišáků světové politiky ve 20. století, spáchal pozoruhodný manévr, který založil takzvaný petrodolar. Já se ho pokusím krátce popsat. Arabští šejci z těch naftokracie se jim říká, naftokracie, to jsou ty země na Blízkém východě, které sedí na spoustě zásob ropy a nafty a i taky plynu mnohdy. A oni prostě těžili a dodávali tyto energetické, tato energetická média do světa a byli z té porážky účastníků války proti Izraeli velmi vyděšeni. Henry Kissinger zahájil takzvanou kyvadlovou diplomacii, navštěvoval jak Tel Aviv, tedy Izrael, tak Riad a další arabské metropole. A těm vyděšeným Arabům, arabským šéfům říkal, podívejte se, no, nebojte se, my se za vás postavíme, my nedopustíme, aby vás Izrael převálcoval, no a my vám nabídneme nejmodernější zbraně. Tak jim nabízeli včetně letounu AVAX, což tehdy tam nikdo neovládal, to jsou ty letouny s velkým takovým talířem na střeše, nebo tak ne, na střeše, na bok, na horním části toho letounu, který létá tak vysoko, tak ten letoun je schopen na velikou vzdálenost identifikovat různé rakety a letouny a tak dále. Tak. A teď to stálo samozřejmě velké peníze, což byl pro americký vojensko-průmyslový komplex skvělý dárek. A teď se ty šejkové jako vládnoucí radili a říkali, počkejte, a co za to chcete, že nás takhle ochráníte? A říkali, no, v podstatě jedinou věc, účtujte veškeré dodávky do ropy a plynu v dolarech od teďka a ty dolary si schovávejte v amerických bankách, my vám je tam budeme zhodnocovat, přesně řečeno, nakupujte si za to americké pokladniční poukázky a jiné dluhopisy a my vám to tam budeme zhodnocovat. Ti šejkové, jak popisují někteří komentátoři, se pašlo moc nerozuměli, tak si telefonovali navzájem, říkali, to snad není možný, oni nám dávají takový dárky a nic za to vlastně významného nechtějí, no protože sami tehdy buchy jaký rozvojový záměry neměli a ani to nějak neovládali, tak se radovali, že jim někdo bude zhodnocovat ty dolary, které vydělají za dary přírody, do nich se zvláštní náhodou prostě narodili. No a touto cestou Kissinger získal Spojeným státům, který prožívali takzvaný vietnamský syndrom, kde senátní komise vedená Frankem Churchem vyšetřovala zločiny CIA. No prostě to byla obrovská politická a ideová defenziva a také ekonomická. Tak Henry Kissinger, velký lišák, to dokázal překlopit do tohoto manévru, který Ameriku posílil politicky, vojensky, ale posílil také ekonomicky. A petrodolar je najednou úplně nová opora dolaru, který bez toho by dávno byl prostě v podstatě větší krizi. Tak tolik asi k tomu. A teď se, pak se dostaneme dál. Já mám samozřejmě další ano. Aspekty téhož na srdci. Já k tomu jenom dodám, že vlastně Američané nabídli tady té střední Asii těm státům, které vlastní ložiska ropy, nabídli jim bezpečnost. A za tu bezpečnost, protože oni jim slíbili, že tedy budou chránit a že budou prostě ty jejich zájmy, co se týká těžby a tak dále, že budou vlastně takhle opečovávat, a aby náhodou je někdo nenapadl. Takže oni jim vlastně přislíbili takovou jako bezpečnost tady v tom regionu a tím pádem i, jak se říkal, všechny ty dárky kolem, a což samozřejmě přivítali šejkové.
Protože v té době, já myslím, že už existoval OPEC, že sdružení OPEC už existovalo. A hlavně v té době, kdy si mluvil o té krizi, tak ty ceny ropy opravdu se hodně pohybovaly nahoru dolů, bylo to teda takové celé rozkolísané. Ale nás se právě, my jsme měli tu výhodu, že tehdy, myslím, stál u nás litr benzínu, myslím, v těch 70. letech asi 2 koruny 40, tak jenom tak pro porovnání. Tak nějak, no. A nafta dokonce, když jsi si kupovala, připomenu, jakože na topení v naftových kamnech, tak stála 90 haléřů. Vzpomínáš si? Ano, to si velmi dobře vzpomínám, protože jsem i ty kanistry s tou ropou, to byla tak výhodná ta cena, tak spousta lidí si pořídilo v té době kamna na naftu. Ano, a muselo se to samozřejmě dovážet, donášet a tak dále. Takže si na to velice dobře pamatuju. Tak to jenom tak na okraj celé té diskuzi, my jsme sklouzli trošku jinam. Ano. Pojďme možná dále, si dovolí, Soňo. Určitě. Pojďme k tomu ekonomickému poměru sil. Spojené státy vyšly, vraťme se znovu na konec druhé světové války. Spojené státy tehdy generovaly v podstatě nadpoloviční většinu světové průmyslové produkce. Sovětský svaz byl zoufale poničen nacistickou agresí. Nemalá část Evropy byla také prostě tak či onak zdecimována. Německo bylo pochopitelně zdecimováno. A tehdy se považovalo jaksi za přirozené, že Spojené státy budou jakýmsi lídrem a že budou určovat pravidla hry a tak dále. Do toho vstoupil takzvaný Marshallův plán, který je spoustou hlupáků i v České republice dodnes považován za jakýsi dárek, prostě, který jsme si nevzali, protože nám to Stalin zakázal, já nevím, tyhle hlouposti. Marshallův plán nebyl žádný dárek. Marshallův plán byl plán, který půjčoval nemalé peníze do Evropy výměnou za spoustu ústupků. A z velké části šlo o investice. Přesně. Jimiž se americké korporace a banky zmocňovaly, řekl bych, významných součástí západoevropské ekonomiky. A jen tak na okraj až do 5% peněz uvolňovaných pod hlavičkou Marshallova plánu čerpala CIA a další prostě zpravodajské služby na operace, které měly jaksi podřídit politicky a propagandisticky cílové země prostě americkým zájmům. No. Vyšlo o tom v poslední době několik strašně zajímavých knížek. U nás tu jednu vydal, ježišmarja, tady nemám před sebou, si za chvilku vzpomenu, jak se jmenoval. Vyšla i česky. Je to Belgičan, žijící v Kanadě. A já po přestávce, tak vám ten titul ukážu. Nebo francouzská historička, skvělá opravdu historička, která se jmenuje obojí řeknu po přestávce. Jasně, mám malinko výpadky paměti. Ta sice nevyšla česky, ale já s ní chci uvažovat, podiskutovat o tom, zda bychom nemohli získat copyright práva na to, abychom ji vydali. A tyto tituly ukazují, že už v průběhu druhé světové války si americké vládnoucí kruhy dokázaly, řekl bych, podmanit britské představitele, ale i francouzské představitele, dokonce v odboji, kteří byli tak či onak spojeni i s Charles de Gaullem, aby se uvázali na takové prostě vzájemné ekonomické smluvní vztahy, které tu Francii srážely do řekl bych, závislého postavení a dokonce ji nutili k věcem, které možná někdo neuvěří dneska. Představte si, že součástí těch dohod bylo, že nesmí nikdo z Francie trvat na žádných reparacích z Německa poraženého nacistického. Protože Spojené státy, a to se týkalo všech zemí, to netýkalo jenom Francie, Spojené státy si vyhlídly Německo jako zuboženou prostě zemi, jako předmostí své ještě větší expanze napříč Evropou po skončení druhé světové války. No a ten poměr sil se samozřejmě od té doby strašlivě změnil. Dnes Spojené státy zdaleka neprodukují tak velký díl světové ekonomiky. Jedou na dluh ve velkém. Jo, ten dluh je jenom v základním vyjádření
A Spojené státy, když to tak zkráceně řeknu, až tak možná nesnad zjednodušeně, ale tak Spojené státy skonzumují rok co rok za více než 1 000 miliard dolarů víc, než kolik generují, než kolik skutečně vytvoří. Jejich dluh, to, co nám tady předvádí i Česká televize, že je někde v řádu 30, teď neřeknu přesně to číslo, 30 asi 3 nebo kolika tisíc miliard dolarů, to je jenom zlomek celkového prostě zadlužení Spojených států, protože to je čistě dluh federální vlády. Ale to není dluh jednotlivých států, to není dluh korporací a podnikatelských subjektů, a není to dluh, veřejnosti, domácností. Celkový třeba objem amerických státních dluhopisů činí podle posledních nějakých statistických výkazů přes 220 tisíc miliard dolarů, což je mnohonásobně víc, než kolik činí hrubý domácí produkt Spojených států roční. To jsou dluhy naprosto nesplatitelné. Oni, taky Amerika nemá v úmyslu je platit. No. A kdyby to měla v úmyslu, tak to je to nad její síly. A oni se zadlužují dál a dál prostě. A teď, když to hodně zjednoduším, tak světová ekonomika se rozdělila na dva takové póly v podstatě. Ten jeden tomu prvnímu vévodí Spojené státy a zapadají do něj prostě i země, jako je Británie, Francie a další. Ty z velké části nechali vystěhovat výrobní a další kapacity, které vytvářejí skutečné hodnoty, kam si za levnou prací do světa. Původně do Číny, pak do Bangladeše, Indie a všade možně. I do třeba Vietnamu, Thajska a tak dále. A doma už v podstatě se zabývají tím, že cucají, někdy se tomu říká renta. To je v podstatě renta, kterou oni odsávají z těchto zemí. Ano. Různými cestami můžeme se pak bavit o tom. Je to velice takové rozvrstvené předivo. A na druhé straně jsou země toho, řekněme, té světové většiny, toho jihu a východu, no, východu a jihu, to jedno, kde jsou soustředěny výrobní kapacity, kde se produkuje čím dál tím větší díl, řekl bych, reálných hodnot, ano. A kde jsou také klíčové, řekl bych, surovinové a další zdroje, no a kde se také nachází největší trh. No, jsou miliardy lidí tam žijí, které jejich životní úroveň roste na rozdíl od západu, kde životní úroveň většiny lidí klesá. A v této situaci pochopitelně, jak ten okolní svět zvedá hlavu, tak si kladu otázku, proč má přijímat dál a dál dolary, ničím už dneska nekryté. V Americe na to existuje takový pěkná slovní hříčka, že jsou kryty out of a thin air, doslova kryty tenkým vzduchem, ale já to překládám řídkým vzduchem, jo? Že prostě emitujou peníze, které jsou ničem, prostě nejsou krytý, ale protože je taková mocenská pozice ve světě a tak dále, tak svět dodává zboží, reálné hodnoty výměnou za papírky, které žádnou hodnotu nemají. To nemůže trvat do nekonečna a svět zvedá hlavu a říká si, tak pro boha, to nebudeme dělat do nekonečna. No a tím se dostáváme k tomu zlomu, o kterém chceš dneska nejvíc diskutovat, co o něho to znamená, že tu vznikají nová centra, ano. Geoekonomická. Nové možnosti. Nové možnosti, řekněme, ten BRICS je takový nejviditelnější, ano. Samozřejmě Šangajská organizace spolupráce, ale i ASEAN a spousta dalších, i v Latinské Americe jsou CELAC a atd. To jsou všechno, řekl bych, seskupení států, které už nechtějí dělat, řekl bych, koloniální přívěšky americké ekonomiky a ekonomiky dalších západních zemí a hledají cestu, jak to vyjádřit i, řekl bych, v měnové a finanční oblasti. A tomu se říká dedolarizace, především tomu, kdy mezi takovými zeměmi, jako je Rusko, Čína, Indie, Irán, ale spousta dalších, dnes stále větší díl vzájemné obchodní výměny probíhá v národních měnách, nikoli v dolarech. Což ty Američany přivádí velké zuřivosti a v minulosti byli schopni za to jako trestat, velice krutě. Přeci Saddam Hussein, jeden z jeho největších prohřešků, irácký prezident, byl, že prostě chtěl začít dodávat ropu a plyn nikoli za dolary. Přesně, no. Tak, ano, v jiném měně. Muammar Kaddafi
To samé prostě, Muammar Kaddáfí řekl dost a já to budu dodávat prostě v jiných měnách. No oba dva byli, s nimi bylo krutě skoncováno. Muammarem Kaddáfí dokonce tak, až se mi to těžko vyslovuje, že hrozného, no. Ne, tak já to řeknu nějak, ještě není 22. hodina. Ty zvláštní služby Francie a Británie ho jako vyhledali a pak ho předhodili těm místním teroristickým řezníkům a ti ho popravili tak, že mu vrazili bajonet do konečníku. Jo. To je něco tak bestiálního, že jako nebudu dál komentovat. No, tak tyto pokusy všechny prostě byly tvrdě potrestány, ale dneska ten odpor prostě proti hegemonii Spojených států narůstá a má svoje opory. V Kazani se odehraje za měsíc zhruba velký summit, to je seskupení BRICS, které už dnes spojuje státy generující větší produkt rok co rok než ta takzvaná G7, tedy 7 nejsilnějších západních jako velmocí. A chce do toho BRICSu vstoupit další zhruba 30 zemí, čímž neříkám, že všechny budou přijaty v té Kazani, ale prostě se na tom nějak pracuje, což je zásadní zlom. V tu chvíli se ty západní, ten západní diktát ocitne naprosto úplně jiném hřišti a bude muset slevit ze spousty věcí. No a tam se diskutují různé způsoby, jak ten nezávislý finanční, abych tak řekl, a měnový segment vytvořit. Ano. A některé dokonce zvažují vznik jakési nové měny a zároveň se ale ví, že to možná ještě není úplně zralé, takže spíš to bude nějaký systém zaprvé vzájemného propojení nikoli přes SWIFT, přes ten západem řízený systém propojení mezi bankami elektronického a zároveň já si musím malinko určitě svlažit ústa a určitě a zároveň tedy vázaný na národní měny těch klíčových hráčů, kteří jsou tak či onak v opozici ke Spojeným státům a jejich satelitům. Nikdo neví, co z toho vzejde. Předpokládám, že to bude tak trošku i překvapení, že to aktéři tohoto setkání pochopitelně nevytrubují dopředu. A očekává se, já to znám teda z řady kvalifikovaných zdrojů, že to nebude už ta nějaká nová měna, nicméně bude to asi nějaký, jak se tomu říká, koš změn, které budou navzájem prostě provázány, budou mít nějaký platební mechanismus nezávislý na těch západních, řekl bych, procedurách a tak dále, což nepochybně Spojené státy nepotěší a oslabí to jejich, řekl bych, diktátorskou, predátorskou pozici na světových ekonomických, na světových trzích, ale i ve světové politice. Nechme se překvapit, já věřím, že to bude průlom velice zajímavý, protože to, co se děje jako pro někoho paradoxně od února roku 2022, kdy i čeští tady trolíni pokřikovali, že jako se svět postaví do latě za Spojenými státy a bude jako jeden muž podporovat jejich politiku, tak se stal pravý opak. Většina světa, řekl bych, zvýraznila svou neochotu touto cestou jít, nepodpořila sankce, víme proti komu, a naopak, řekl bych, dělá, co může, aby si uvolnila ruce vůči neokoloniálním praktikám, prostě toho, čemu se někdy říká kolektivní západ, a zejména Spojených států. Je to zajímavá křižovatka. Je, moc zajímavá, ano. A velmi se týká i nás, pochopitelně. No a dneska je to takové riskantní o tom, jako nějak mluvit do důsledku, ale já to řeknu asi tak, kdo zná skutečně dějiny, ekonomické dějiny naší země, už třeba za Rakouska, tak ví, že to kecání o tom, že jsme vždycky byli přilepeni nějak na Německo a Spojené státy ekonomicky a že to byly naše trhy a tak dále, to je naprosto absurdní blbost, ale naprosto absurdní. Naše trhy i zdroje z velké části vždycky ležely tam, kde jsme mohli hrát nějakou suverenější hru. To znamená,
Já tam slyším Martina, možná. Ano, Martin ať tady možná jenom stiší trošku. Jenom bych doplnil, jestli můžu, že nám tady píše kolega Zdeněk Chytra, že Brix už má svoji bankovku, že ji před měsícem představil. Takže jestli něco bude, tak... Pracuje se na tom, samozřejmě ještě jako oficiálně žádná bankovka neexistuje, většinou se obchoduje v jenech, ale i v těch národních měnách, a přesně ano, v rublech, tak jak prostě oni se tam domluvili, a hlavně to je obchod partnerský, to znamená, ty seš pán, já jsem pán, je to rovnocenné obchodování, což právě v tom západním stylu, tak jak jsme o tom mluvili, placení dolarem, tak v podstatě vždycky nějaká ta nadhodnota končí právě ve Spojených státech amerických. Nicméně mělo by se to připravovat. A ty peníze, to je lukrativní komodita, podívejme se na Francii a tak dále, prostě peníze jsou komodita, která vydělává, takže BRICS je o něčem jiném. To je o... Máš pravdu, že to není hierarchická struktura, kde by někdo velel a ty ostatní museli poslouchat. Je to, čemu se v angličtině někdy říká ve zkratce win-win, to znamená, že vítězí obě strany, jak ten první, tak ten druhý. Jakási harmonický rozvoj, tomu říká třeba Xi Jinping a tak dále. To znamená, že každý je zván ke spolupráci, o níž má skutečně sám i zájem, a ne, že to někdo nadiktuje prostě ze zahraničí, z nějakého Bruselu nebo Washingtonu, a všichni srazí kufry a soutěží o to, kdo to bude jaksi plnit agilněji a nemilosrdněji ke škodě vlastní země. Na tom BRICS není postaven. Někteří to neradi slyší, ale je to a v tom je to alternativa. Nesporná alternativa toho, do čeho jsme my zataženi. No a já jsem ale předtím odbočil krátce, jenom to krátce dokončím. Když se dneska zamyslíme nad stavem české ekonomiky, tak že by nás takhle, ty říkanky o strategických partnerech, kteří nám přišli pomoci a vytáhnou nás z brindy. Vzpomínáš si ty žvásty 90. let? Lec, kdo tomu věřil? Tak, investoři, že nás prostě spasli. No, jak to dopadlo, víme, nepatří nám téměř nic. A kdo by snad i dnes po 35 letech chtěl tvrdit, že snad nějaký svébytný rozvoj ku prospěchu většiny našich občanů lze realizovat v součinnosti se západními partnery, tak si myslím, že jako psychiatrické léčebny jsou k dispozici, včetně jako těch lůžkových oddělení. Každý soudný člověk ví, že to tak není, že jsme dojná kráva, že jsme kolonie a že si nikdo nepřeje, abychom se nějak svébytně rozvíjeli, protože, myslím z toho západu, protože tomu západu se velice hodí, abychom zůstali v té subalterní podřízené pozici. No a my jsme ale země tradičně exportně orientovaná a orientovaná hlavně jako vývozce průmyslové produkce. Takže my potřebujeme takové trhy, kde se můžeme znovu uplatnit suverénně, svébytně, tak, aby přidaná hodnota vytvořená rukama a invencí českých inženýrů, dělníků a tak dále, aby se vracela do České republiky a ne, aby jí schlamstnul nějaký, jak já říkám, kolektivní Helmut, který nás vždycky nechá něco vyrobit a on si k tomu přirazí a prodá to prostě často na trzích, kam jsme dřív vyváželi sami. A stejně tak potřebujeme spoustu surovin a jiných vstupů, které sami nemáme. Rudy prostě různých kovů, zejména počínaje železem a ocelí, ale pochopitelně i barevných kovů a spousty dalších, titan, litium a tak dále. A to leží východně od nás, nikoli západně. Přesně řečeno, tam, kde to leží západně, tak buď nám to nedají, anebo nám to dají za strašlivé peníze. Takže až bude svobodnější ovzduší v této zemi, tak se nemůže nepřijít k rozhodnutí zvážit objektivně stav věcí, co se nám vyplatí a co ne, no a zahájit znovu obchodní ofenzívu v dobrém slova smyslu v těch směrech, které se skutečně vyplácejí České republice jako zemi a nejenom nějakému oligarchovi, který pak si tam koupí fotbalové týmy a noviny a já nevím co a ke škodě vlastní země. No a ta doba nás čeká, já doufám, že přijde brzy. Já taky.
Protože dokud máme ty inženýry a máme ty šikovné ruce, máme ty šikovné hlavy, protože i o ty hlavy tady jde, protože to je Amerika, co tu zajímá právě třeba inteligence a schopnosti našich lidí, a to si okamžitě vlastně oni se koupí, oni si vytisknou těch dolarů, kolik budou potřebovat a koupí si cokoliv, takže spousta vynálezů, patentů a tak dále, vlastně se dokončí v Americe. Amerika z toho má a my útřem. Přesně tak. Říkáš to přesně. Tak, už mluvíme kolik? 40 minut o dedolarizaci. My možná máme, Soňa, na pořadu i nějaké jiné otázky, viď? Ano, my jsme vlastně dneska ve fázi, kdy se nám blíží krajské volby. A do toho, Pepíčku, minulý týden tragédie záplavy. Tak ono to s tou ekonomikou má samozřejmě hodně společného, protože i tady vznikly obrovské škody, které bude muset někdo zaplatit. Je to katastrofa, která postihla mnoho lidí. Je mi jich strašně moc líto, když vidím, jak voda, to je živel, který nemilosrdně smete domy, zatopí všechno, prostě lidé nemají elektrický proud, to je potřeba si uvědomit, že ty lokality i přilehlé, ty vesnice, prostě musí mít ten proud vypnutý, to je to nebezpečný, takže spousta lidí je bez elektrické energie a jsou naprosto zoufalí. Je mi hrozně líto a držím palce, aby prostě to zvládli, protože někde ty povodně se přehnaly už po druhé. A tady bych řekla zase trošku, že je to o tom, že pakliže jsem v zátopové oblasti, tak musím počítat s tím, že se to takováhle situace může opakovat. A k tomu bohužel došlo. Je mi těch lidí strašně moc líto a říkám, doufám, že už nemá pršet a že ty vody opadnou a že lidé se budou moct vrátit do svých domovů a opět je třeba zase rekonstruovat. Je to vlastně takový nekonečný příběh, protože tady pořád dochází k tornádům a tak dále. Já vidím, jak spousta lidí právě těmi nepříznivými povětrnostními vlivy, jak vlastně, jak trpí. Jo, my jsme, teď se odbočím, ale vzpomenu rok 2022, to by, myslím bylo, kdy bylo tornádo a to bylo opravdu hrozné, hrozné. My jsme tady i ty lidi se snažili podporovat. Takže takhle, takže my tady máme takovouhle situaci, krajské volby, a teď i zneužití vlastně této situace, a to mě teda strašně zarazilo, já to odsuzuji, to je vlastně takový cizopasení na neštěstí lidí, kdy se tam politici začnou fotit a dělat si PR-ko na tomto neštěstí. Co ty na to říkáš, Pepičku? Tak to podepsal bych v podstatě vše, co si řekla, já to zkusím nějak rozvést. Tak teď to vypadá, že vlastně vláda, která má podporu, nedávno hlásila různé ankety a průzkumy veřejného mínění, 2% obyvatelstva, tak najednou jakože by měla snad ty partaje vyhrát ty krajské a senátní volby, protože oni se navlekli do holinek, do nějakých prší plášťů a začali pouzovat jako jakýsi kolektivní starostlivý pantáta, který se prostě postaral o svoji zemi a teď to jako všechno řeší a tak dále. Což je opravdu nehoráznost. Já chci předeslat, že když o takových věcech mluvíme, tak to není proto, že bychom snad jakkoliv, a to se jistě samozřejmě shodujeme my dva také, jakkoliv zlehčovali utrpení lidí, kteří opravdu jako si užívají někdy jako velmi nelehké chvíle, přicházejí o velké hodnoty a tak dále a tak dále. Cokoliv teď řeknu a co asi říkáš i ty, není míněno jako snaha bagatelizovat tento velký problém. Ale z druhé strany, já osobně nesouhlasím s těmi, kdo říkají, že teď všichni se musíme postavit do řady, jako přestat kritizovat cokoliv, a říká, zaplať pánbu, že máme takovou moudrou vládu, že ona teda nakonec tam poslala to či ono. A bavme se o problémech až potom, až to uschne a všechno se jako uklidí. Já si nemyslím, totiž my máme za sebou několik podobných zkušeností.
v roce 1997, v roce 2002, v roce 2011, v roce 2013, to byly všechno velké pohledy, zejména tam v roce 2022, kdy smetla i prostě velké věci v Praze. A vzpomeň si, Soňo, to jsme si také mysleli, že teď budeme všichni jako disciplinovaně podporovat úřady a nic nekritizovat. No ale ono uteklo pár týdnů a ty všechny hrůzy, které se nemusely odehrát, protože měly konkrétní příčiny a ty příčiny se měly řešit, tak na to se jako rychle zapomnělo. Takže já si myslím, že tentokrát už to tak nelze vést. Tentokrát je třeba z jedné strany podporovat vše, co řeší akutní problémy lidí v zaplavených oblastech, ale zároveň, dokud to lidé mají v epicentru své pozornosti, mluvit zcela otevřeně, věcně a konkrétně o strašlivých selháních, prostě polistopadové éry, to nazveme věci pravým jménem, prostě polistopadová éra bych zameškala a prostě neřešila spoustu věcí, byť velmi vážné věci, zanedbala, byť byla na ně upozorňována k vývojem prostě ve vlastní zemi. Vezměme si příklad těch troubek. Všichni si vzpomeneme, že v roce 1997 symbolem té tragédie povodňové byly troubky, které byly smeteny v podstatě z velké části ze zemského povrchu. No a teď se dozvídáme, že snad teda ta letošní povodeň nesmete ty troubky, ale přestože to je 27 let, tak údajně doteďka tam nebyla postavena odpovídající ráz, která by bránila tu obec proti povodni, a dokonce, když ji tam, jak píšou některé zdroje, začaly stavět, tak kdo si přišel a rozhodl, že ji musí zbořit. Tak já to teď jako jsem to četl a nechci jako to tvrdit kategoricky, ale píší to zdroje, které to mají prostě o něco opřené. Je takový sympatický chlapík, já jsem s ním kamarád, taky jmenuje se Dan Steržík a má přezdívku Vidlák. Ano, znám. Vidlák napíše každý den skoro nějaký zajímavý komentář a jeden napsal o tom, že srovnal svoje dojmy z roku 1997 s dneškem. A myslím si, že velice pravdivě popisuje, že tehdy armáda nasadila okamžitě asi 5000 vojáků, desítky prostě dopravních vozidel a jiných kusů techniky. Stále, jak říká velmi výstižně, v podnicích existovala, žili a pracovali lidé, kteří za socialismu dělali ty referenty pro bezpečnost, jak se to jmenovalo, a oni velmi přesně věděli, co mají dělat v každé krizové situaci. To bylo rozepsáno do nějakých scénářů, takže když taková situace nastala, buď to věděli z hlavy, nebo šáhli do trezoru a vytáhli sešit, a tam to bylo rozepsáno prostě do detailu. Když to dneska madam, která ráčí řídit ministerstvo obrany, teda název trošku necela vhodný dneska už, tak pokřikuje o nějakých blbečcích, že lidé, kteří jsou kritiční, tak je nazývá blbečky. Popravdě řečeno, jak si kádrovat lidi z hlediska jejich IQ z úst zrovna této ženy je... No. Kdyby byla muž, tak bych použil ostřejšího slovníka, protože je žena a jsem vychován ke galantnímu chování. Tak ty seš, ale já to řeknu, říct, to je opravdu to je tak primitivní. Primitivní. Dobře, no, tak. Na nic jiného nešáhne. Tak. A ona má tu troufalost říkat nám, že no, někomu, že jsou to blbečci. No ale ono se ukázalo, že ta armáda snad uvolnila dva vrtulníky na celou tuhle pohromu. Jo? Jestli je to pravda, tak... A pozor, to není, že by to někdo jako si vymyslel. Já jsem viděl z Facebooku nebo z čeho oficiální sdělení nějakých armádních činmluvčích nebo co, že opravdu jeden a jmenovali, které vrtulníky to jsou, a že nějaké další by se možná někdy snad taky našli a tak dále. Nic, ale pojďme k podstatě věci. Česká krajina, přestože byla vytrestána za nečinnost polistopadových vlád, a ta nečinnost začíná i takovými zdánlivými banalitami, jakože, to jsem ani nevěděl, Soňo, že když chceš vybagrovat koryto řeky, ano, nebo potoka, ano, tak aniž by si musela žádat o nějaká velká stavební či já nevím, jaká povolení, tak to můžeš dělat do, poslouchej dobře, do 50 centimetrů.
Jo? To znamená, že mnohá, pokud vůbec je bagrují, čistí, no tak to dělají do 50 cm, aby nemuseli žádat nějaké byrokratické, já nevím co, což je naprosto neuvěřitelné, podle nějakého zákona 254 z roku 2001, snad, nebo tak nějak, mě to dneska jeden kolega přibližoval tematicky, no a takže řada potoků a řek prostě se vyleje mnohem rychleji, protože je zanešená. Jo? To, no, ta věc, která za Marie Terezie by jako nebyla takhle, jo? Ale dneska prostě to může být. No, teď celá řada kroků, které dávno měly být vykonány, se nekoná, přestože ty povodně u nás v roce 2002 byly i podnětem pro velmi koncepční takové úvahy, což mě mile překvapilo na půdě Evropské unie. A vznikl tak, v rámci té vodní charty, nebo jak se to jmenuje, vznikla koncepce, která říká, že v zemích, jako je naše, kde stékají řeky z hor dolů a tak dále, a když je velký déšť, tak to má tyto následky, je třeba tu trasu rozdělit do menších území, ano, řádově do 250 čtverečních kilometrů, tam najít vhodné, řekl bych, konfigurace terénu a přizpůsobit jim, řekl bych, dislokaci těch poldrů a dalších, ano, prostě míst, do nich, když tam to teče už ve velkém, tak je třeba svádět prostě tu vodu a ne ji nechat letět prostě až do Hamburgu. Ano. Jo? To se neděje v podstatě vůbec, jo? Přestože dávno se to mělo dít. No. Tak, nejde jen o škody způsobené těmi přívaly vod, byť ty jsou nejviditelnější a nejdramatičtější. Druhou škodou je to, že naše krajina vysychá mnohde a když dojde k nějakým dešťům, tak drtivá většina té vody odplave velice rychle kamsi prostě do Německa. Jo? Místo, aby byla zadržována, tomu se říká retenční schopnost krajiny, aby byla zadržována a přispívala k rozvoji země, dělá ne, prostě vůbec jako spodních vod a všeho. To se u nás neřeší téměř vůbec. No a dalším následkem, velmi jaksi negativním a destruktivním, je to, že když nastanou tyto přívaly, tak ta voda spláchne gigantické množství ornice. A ta ornice se prostě valí až kam si do Německa, takže Němci si mlou ruce a přijdou zadarmo k obrovským kvantům úrodné prostě půdy, o kterou my se připravíme svojí nečinností, svojí hlouposti a tak dále. A já bych to mohl rozvádět ještě dál do detailu a nechci zase stržovat úplně, ale rád bych tu zdůraznil jednu věc. U nás ta legislativa je tak neuvěřitelně děravá, že z jedné strany, když si někdo vzpomene, nějaký ekoterorista, že jako se mu cosi nelíbí, co je objektivně a velmi naléhavě ve veřejném zájmu, no tak ty úřady a soudy a podobně ho nechají klidně 10, 20, 30 let otravovat, aby furt házel vidle prostě do nějakých rozvojových projektů nebo projektů ochrany přírody a tak dále. Není nad aktivisty, veď. Tak, to jsou lidé, víme, řízení ze zahraničí, dobře za to placení, každý to ví. A já si myslím, že je nejvyšší čas prostě nějakým způsobem upravit zákony, které se týkají této sféry, takže nebude možné, aby když je něco ve skutečně veřejném zájmu, aby kdejaký ňouma předstírající, že zachraňuje nějakou zvláštní sortu čolků nebo mravenců nebo čeho. Já to neříkám s cynismem k životnímu prostředí, ani trochu, já si vážím skutečné ochrany životní, ale ne těch provokací. Tak prostě, že je třeba, aby se to ignorovalo. To není možné, aby vydírali tyhle tykadla zahraničních zájmů a všelijakých pitomců, Green Dealových a jiných, aby vydírali Českou republiku svými svévolnými prostě zásahy, svými stížnostmi a tím lepším. A za druhé, já si myslím, že je třeba významně posílit odpovědnost politiků, hmotnou, ale i trestní, za to, když nekonají prostě tam, kde je něco v akutním veřejném zájmu. A nikdo nemůže tvrdit, že po záplavách v letech 1997, 2002, 2011, 2013 není známo,
kde jsou v České republice úzká místa, která je třeba z toho hlediska záplav a tak dále, která je třeba řešit, aby příště ty škody prostě nebyly zdaleka takové. Ano. Já neříkám, že to bude tak, že to zůstane úplně bez škod. Chápu, že když prší 4 dny, no tak, že to má jako následky, které jsou je jako... Výjimečné, ne, tak, je to výjimečné, ale musí se s tím počítat. Tak. No a pak ještě jedna věc, jsem se tak rozpovídal. Víš, Soňo, český les, my jsme země, která historicky je hodně zalesněná. To je dobře. To je velký klad české krajiny. Jenomže ty, co seděli v různých významných funkcích v minulých letech, tak nejenom, že dopustili naprosto šílený útok kůrovce na české lesy. No, žádná přímo, prevence tam nebyla. Oni ho podněcovali. Oni říkali, že bez zásahové hospodaření je jediné správné. A že jako, kdyby se bojovalo proti tomu kůrovci, tak jako dřív, že nám to jako ublíží. Jo? Celé velké plochy lesní byly zmařeny a poničeny prostě kůrovcovou agresí, když to tak řeknu. Ty na to koukali, já si vzpomínám, jak generální ředitel českých lesů, lesů České republiky, což je státní podnik, naprosto bez jakýchkoliv záblam řekl v rozhovoru pro Právo někdy před asi 8 nebo 9 lety, se ho ptali, jak, kolik ten kůrovec toho ještě sežere. A jeho odpověď zněla, no, úměrně počasí v nižších polohách. Aha. Čím se říct, že čím bude víc teplýho počasí, tak tím více rozmnoží ten kůrovec, on se umí množit i 4x do roka. Aha. Takže prostě to sežere, no a on na to bude koukat. A víš, ona se nedělá prevence. Vůbec žádná prevence, protože dřív, co já si pamatuju, tak se vždycky pokácely stromy, jako lapáky, a byly tam lapače feromonovi. Takže tímhle způsobem se omezoval právě to množení tady toho brouka, které, jak říká, 4x do roka je to něco strašného, tak vlastně nedochází k prevenci. A to je ten největší. Prevence je velice důležitá. V lesním hospodářství a zvláště v kulturní krajině, tak jako my, kde tady ty stromy nerostou jen tak jako nahodile, jo? Je to jenom jako z podrostu, který někde se vyskytne, ale tady bylo vlastně kulturní, tady bylo hospodaření kulturní, prostě všechno bylo, mělo svůj řád a také se dodržovaly pravidla. Já, když dovolíš, navážu. Ten systém velice racionálního a striktního v dobrém slova smyslu lesního hospodaření byl zaveden za Marie Terezie, už to znamená v polovině nebo počátkem druhé poloviny 18. století. Všude byl někde nějaký hajnej, ten měl svůj rajon a ten musel neustále tím lesem chodit, až někde uviděl kůrovce. Musel okamžitě povolat dělníky, kteří izolovali prostě ten zdroj toho kůrovce, porazili ten, spálili to a tak dále. Jo? Dneska, kdyby tohle neudělal ten hajnej za Marie Terezie, tak ho vyrazili a už v životě nedostal státní službu. Dneska prostě ten hajnej nemá dělníky vlastní, on má úsek, a s mnohýma o tom hovořím. Mají jeden takovou malou skupinku dělníků, třeba 6-8 hajnejch, takže když on zjistí, že někde je kůrovec, tak to oznámí tam, načež oni někdy vypíšou i výběrové řízení. To výběrové řízení trvá několik týdnů, kůrovec se množí, pak zpochybní někdo výsledek výběrového řízení, tak se rozhodí dál, kůrovec řádí prostě a nestane se nic. Jako naprostá, to je nadvláda absolutní iracionality. Jo? I ta Marie Terezie byla, přitom ten hajnej za Marie Terezie měl po ruce chlapi, co měli nějakou ruční pilu a žádný chemikálie. Jo? Museli to zvládat takhle. Dneska existují chemikálie, existují motorové pily, harvestory, prostě technický pokrok mezi tím udělal obrovský skok. Jo? A přesto naše lesy se žere kůrovec a agenti cizích hráčů v podobě neziskových všelijakých ještě prostě to vydávají za obrovskou zásluhu o přírodu. No. A média jásají nad tím. Je to hrozný. Tak to je jeden z důvodů, proč
Voda řádí v české krajině tak, jak řádí, a my musíme chtít opravdu, aby se změnila, aby se změnily zákony a aby se každý hejtman a starosta, a tím spíš ministr a podobně, aby se třásl při pomyšlení, že mu někdo připomene, že měl tohle řešit, dávno to věděl a on to nedělal. No, tak to je špatně a ne, že beztrestně se prostě ničí naše krajina, způsobuje naše to bohatství, obrovské škody lidem. A on pak ještě co si žvaní v televizi a odejde a ještě mu dají padáka zlatýho a pošlou ho někam, jako třeba toho Síkalu, ty poslali, že jo, do toho Bruselu. Já nevím, jaký má zásluhy o českou ekonomiku. Ty o nějakých víš, Soňo, já teda ne. Spíš nezásluhy. Velké průšvihy, no. Tak je to jejich člověk, že jo, tak to je důležitý. My jsme se tady bavili o tom, jak zakoupil firmu Net for Gas. Která je teda zadlužená šíleným způsobem, no. Jo, takže to všechno ještě čeká na daňové poplatníky a naše občany, kteří to zaplatí právě teda v poplacích za plyn, to vůbec nebude žádná legrace, ale k tomu lesu. Tím, že teda se to nechalo takhle spustnout a když každý, kdo viděl torza těch suchých smrků, to bylo něco zdrcujícího. Vidět to, je to prostě něco strašného. No, oni to pak vytěží a měla by nastat další fáze, a sice výsadba nových porostů, ale k tomu prostě to jsou strašné peníze. Jo? Školky a tak dále. To byl celý systém, který tady existoval, na který byl zrušený. Takže se to nechává volně růst a je tam nějaký nálet ostružiny a tak dále. I ten nálet by se dal zužitkovat, ale musí tam chodit taxátor, musí prostě to odtypovat, co tam je a tak dále. Musí se chodit vyžinovat, aby ty mladé stromky, které se tam prostě takhle vysemení, tak aby je ten podrost neudusil. Takže ta péče následná je taky potřeba. A to všechno jsou obrovský peníze. A já se dozvím právě, že teda není tomu vláda nakloněna. A co se týká tady do lesního vodního hospodářství, prostě tam se to všechno seškrtává. Takže je to naprostý zmar. A samozřejmě ano, a těží se stromy, které by tam klidně mohly být, ale které se prodají do zahraničí, mají kvalitní dřevo, nábytkový. A nebo zase se to veme jenom na palivový dříví, což zase na druhé straně je taky škoda. Takže není tady žádný hospodář řádný. A tak jako ve všech dalších odvětví, nikdo za to nenese zodpovědnost, přesně jak si to říkal. A když oni se musí starat o lid v Kyjevě, nemají teďka čas. No tam je ještě, že jo, bezprostřední ziskový motiv těch, kdo zpracovali velké dřevní hmotu naší. Aha. Já jsem se tím musel živit v 90. letech, jsem vyvážel dřevozpracující produkci, tak do toho docela jako vidím, nechci říct kvalifikovaně, ale docela tomu rozumím. A v kterékoliv dřevozpracující produkci vstupní cena dřevní hmoty je strašně významnou položkou. Jo, to je jinak než v celé řadě jiných oborů. A jestliže normální kulatina stávala 2000 a 200 a takovýhle peníze, kubík, tak ta exploze kůrovce nebo expanze kůrovce srazila mnohdy cenu té dřevní hmoty na 6, 7, 8 stovek. Představ si, když někdo zpracovává třeba 1,5 milionu, 2 miliony kubíků českého dřeva ročně a když mu na vstupu místo 2200 ho to stojí 8 stovek. To jsou neskutečný peníze, ke kterým on přišel úplně zadarmo. Přitom já jsem vždycky chodil po těch obchodních domech typu já nevím, Obi a jak si všichni jmenuje, Bauhaus a Baumax a tak dále. Díval jsem se, jestli něco v době, kdy ten kůrovec řádil a srazil dolů prostě cenu dřevní hmoty na třetinu často, jestli někdo zlevnil. Ne, nikdy nezlevnil, žádná laťka, nic ze dřeva nezlevnilo vůbec a naopak to ještě rostlo. Čili my jsme se stali kolonií z těch, co zpracovávají dřevní hmotu u nás, těch závodů u nás, co jsou, ale samozřejmě i
kteří vozí surovinu do Rakouska, do Německa a tak dále. A oni z toho měli za rok prostě v desítkách miliard ještě vyšší zisk. A ve vládě se nenašel jediný člověk, který by řekl dost. Prostě přestože o tom byla vedena veřejná diskuze, kritizovali jsme to a tak dále, ne. Ti lidé jsou z teflonu, oni prostě slouží cizím zájmu proti vlastní zemi. Nenesou žádnou odpovědnost za to, no, je to tak. My si dáme přestávku. My si dáme přestávku a právě protože budeme mít přestávku, zahrajeme tam písničku pro Vladimíra, tak já bych velmi ráda informovala naše posluchače, jak to vypadá s Vladimírem Kapalem, co je nového. Vladimír stále je v nemocnici v Neratovicích ve stabilizovaném stavu a čekáme na jeho probuzení. Malinko bych řekla, že ten stav trošku, já tam vidím, že je trochu lepší. Zítra za ním jedu. Zkusím mu dát to, co on miloval, to polívky, takže zkusím mu tam nabídnout slepičí vývar. A říkám si, že by to mohl být takový docela jako velký podnět k tomu, aby mi řekl, že mu to chutná. Takže takhle. Je to náročné, velice je to náročné. Moc na něj myslíme, strašně moc nám chybí a vzpomínáme na něj stále. Já se modlím, aby prostě se stalo to, že se nám co nejdřív vrátí, že tady bude zase s námi a že pomůžeme mu co nejvíc budeme moci a tobě jsem chtěla, Pepíčku, také moc poděkovat. Všem vám chci poděkovat moc za energii, kterou posíláte, za podporu, protože jako to nás dělá takovými, jak bych to řekla, skutečnými lidmi. Myslím, že tohle lidi spojuje. Takový ten humanismus, který je v nás. Nejsme jenom nějací otroci, kteří musí myslet jenom na finanční záležitosti, ale to přátelství, ten cit, který je v nás, ten je, myslím, největším bohatstvím, kterým lidé vládnou a který mají. Takže tobě, Pepíčku, děkuju moc. Ty určitě se k tomu vyjádříš taky. Vyjádřím kratičce. Já jednak vyseknu velkou poklonu tobě, Soňo, že jsi nastoupila na místo Vladimíra, což vůbec nebylo snadné. Ne, že by si začínala od nuly, ale malá sláva. Vláďa si se vyprofiloval jako velmi osobitý moderátor. Profík se svým zajímavým hlasem, to lidi oceňovali a tak dále. A naskočí do toho vlaku v chvíli, kdy najednou vláda to dělat nemůže. To vůbec nebylo snadné. A ty se s tím potýkáš velice srdnatě a kloboukaš v zemi. A za druhé si velmi vážím toho, jak se mu snažíš pomoci. Ty víš, že když tam jedeš, tak tě prosím, aby ho pohladila i jménem, protože co já jinýho tam můžu udělat. A za třetí my spolu a to tady řeknu nahlas, se Soňou se snažíme dosáhnout redislokace Vladimírovi tak, aby byl blíž k místu, kde žiješ ty, Soňo, protože za něm dojíždíš, tak to není úplně snadné, máš svoje zdravotní trable taky určité. A dneska to je zvláštní souhra okolností. Já čekám na telefonát. Náš přítel až z východního Slovenska, Míša Dieneš, jestli nás poslouchá, tak ho zdravím. Já se připojuji. Má jakýsi lektvar velmi zajímavý, já to neumím posoudit, který v situaci, v níž se nachází Vladimír Kapal, mohou na pomoci, jak jsem pochopil, řekl bych, obnově základních funkcí prostě organismu tak, aby se urychlilo prostě to léčení. A my jsme si to chtěli poslat lék už v neděli, v pondělí a jak byly ty záplavy, tak nejezdili vlaky Košice, Praha vůbec. Tak teď, dneska byl lék dán nějakému šoférovi autobusu, který měl přistát na Florenci před asi půl hodinou, tak já jdu rychle zjišťovat, jestli se to podařilo a jestli jo, tak budu moc rád, když Soňo to potom začneš aplikovat s Vláďou prostě v nemocnici. Jasně. A teď si dáme přestávku. Dáme si přestávku. Vážení posluchači, čekají na vás zcela nové skladby, které uslyšíte, kromě písničky pro Vladimíra. Velice zajímavé. Doufám, že se vám budou líbit. Stojí za to si to poslechnout. Takže po přestávce se těším na další pokračování. Pepíčku, tobě děkuju za všechno. Hezký poslech. Napodobně.
Zatím naschle. Naschle. Let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šrámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v těm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Jsi malej, pořád měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Tuštičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mlíko je zdravý. Tkaničku na kličku, na hrnec pokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycen v armádě. Na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaníčky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šafly, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Když jsi malej, pořád ti měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Tuštičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo,
zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, Míko je zdravý. Kaničku na kličku, na hrnec pokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odvelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycem v armádě. Na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaníčky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šavli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Si bacha, to se dřív říkalo a nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty, stát dával pozor na svoje poberty. Zuřila bachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, eponety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj králí. Celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky. Sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrný brečnej břip už tady zase řádí. A mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Hodit do stolu, až se mouchy zvednou, vypláznout na něj jazyk a říct si ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá, parádní uniforma, hlava vydlapaná, a jeho brečnaj křik už komocí kopy, pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta bachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáčtí panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety a už tam chystá berle a flašinety. Francouzské filmy, ještě že ten svět zbyl mi. Francie 60. let, bez Arabů a černých get. Bardotka nebo Maré, co na to, že jsou staré. Selaví, selaví, americké mě nebaví. Sněju se zas a zase, když pouštím fantomase. A solidárně vzlikám, když pláče Angelika. Na pjatě čekám s Funesem, co pak mi číšník přinese. A pískáme si tý fortu, když zapekli nás do dortu. Sloni mě holí v cirkuse, ještě mám pěnu na puse. Zas přišli Němci, to je hnus. Ach, tu Carmilla Ruska. No se laví, americké mě nebaví. Když vidím Supermana,
přepírám na fanfára a místo Volta Disneye radši si pustím Odeje a s Manon hledám prameny a hážu žabky do Seiny. Jsem nesmělý, ale léčím se, s Belmondem šplhám, pořím se, vždyť i můj přítel Kentán z Montarží jde vždycky na věc kuráží. A v noci dělám bububu, než okřiknou mě drž hubu. Žetem, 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 zakrýte oči dětem, co kdyby třeba chtěli zpět Francii 60. let, kdy muži byli na ženy a mámili je růžemi, anebo hrdinými kousky a lechtali je fusky a nevlátili do nich v ringu jako ten úchyl na dopingu. Žetem, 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 zakrýte oči dětem, co kdyby třeba chtěli zpět normální šťastný svět. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje náš host Josef Skála. Z KSČM. Taky. Hezký večer. Tak, to jsem ráda, že tě slyším, Pepíčku. Zeptám se, jestli je všechno v pořádku. Já bych řekl, že ano, já tě slyším výborně, doufám, že to platí i v opačném gardu. Ano, platí. Ještě na začátku pořadu jsem chtěla poděkovat Janičce za ty písničky, které mi poslala. Mimochodem jsou skutečně výjimečné. Tak doufám, že se vám, vážení posluchači, líbily. Stály určitě za to poslechnout si je. Já mám, Soňo, když dovolíš, taky dvě poděkování. Neb jsem právě obdržel zprávu, že operace transportní se vydařila. Skvěle. A přesto, že šofér slovenského autobusu z Košic až do Prahy netušil, že tam nebudu já, protože jsem tady v pořadu, ano, ale můj dobrý kamarád Kája Kordík, tak chci tady vyseknout poklonu Míšovi Dienešovi až na východní Slovensko a Kájovi Kordíkovi do Prahy. On na mě čeká tady a po 9. hodině si předáme lektvar, který, jak věřím, pomůže Vláďovi Kapalovi se znovu postavit na nohy. Díky moc. No, já jsem hrozně moc ráda, jsem šťastná. Děkuju taky a děkuju všem, kteří se na to podíleli. Tak doufejme, že to dopadne všechno dobře. Tak, já mám tady SMSku, protože nám tady už přišly otázky pro pana Skálu. Dobrý večer do studia. Zdravím pana Skálu. V roce 2011 platila povodňová sleva na daní ve výši 100 korun. Přineslo to 4 miliardy. Tu stovku by každý unesl, bylo by na škody po povodni. Někdo si připsal plus body za zrušení a dnes by se peníze hodily, ovšem pokud by je někdo nezašantročil. Já nevím, jestli by ty peníze šly skutečně na ty potřebné věci, možná spíš my jsme vyvezli zase nikam, aby jsme nikoho zachraňovali po celém světě. Že jo? Já bych taky nedůvěřovala tomu, že to dojde tam, kam má, a že by z toho nebylo mnoho peněz uloupnuto. Vidím tady, že asi také nejlepší jsou sbírky, které jdou přímo prostě k těm postiženým, které ten cíl si najdou. A v této souvislosti ještě bych chtěla, to jsem právě nestačila říct, poděkovat všem regionálním politikům, obecním úřadům a tak dále, lidem, kteří velice se aktivně podíleli právě v době, kdy kulminovaly řeky a kteří třeba ani nespali. Také bych chtěla poděkovat hasičům a celému integrovanému záchrannému systému za jejich pomoc a vzpomeňme si, prosím, že ještě nedávno chtěli stávkovat právě kvůli tomu, že jim minister Rakušan odmítl přidat na platech, nebo státní zaměstnanci přeci by nechtěli, teď to jenom si může vláda, ty si to tam ošetří tak, aby měli neustále
souvislosti s inflací, tak ty platy, aby se navyšovaly, ale těmto skutečným hrdinům na ty peníze nejsou. Tak jenom tak na okraj, to jsem ještě chtěla říct právě k těm povodním. Martine, ty by si měl oznámit máme našim telefon posluchačům. Máme telefon už tady rovnou. Doufám, že nám tady bude to fungovat, takže číslo teda ještě jednou řeknu pro pořádek 731-908-213 a máme tady už našeho posluchače, hádejte, kdo to je, Bohdan ze Slezska. Takže zdravím, pane Bohdane, slyšíme se Svobodné rádio. Ano, dobrý večer, zdravím do Svobodné rádio, tady Bohdan ze Slezska, zdravím. Také zdravíme. A chtěl bych, ale hlavně chci poděkovat a jako panu Vítkalovi, že se angažuje ohledně pana Vladimíra, a chci jenom potvrdit moje slova, že to je titán, doslova titán, jako ducha, jako úplně ganz perfektní chlap, jako to je by byl prezident, tak by měl vypadat prezident České republiky, tohle je to nesobecký, skromný a přitom ale pevný v názorech. A chtěl jsem se ho zeptat, jestli náhodou, a to zapoděkovat mu za tu práci, ale jestli náhodou neví, o ty povoděch se baví, jako, že to se dneska se bavil o tom, ale jestli, co na to říká Boh se zná s Petrem Staňkem, Boh ho tež sleduje vždycky, jak se Matěj hovorí, a jestli, co říká na to počas, jestli to, jak on má na to, jestli náhodou neví, nezná jeho názor, jako na to, na ty náhle povodně. Ano, jako, jestli bylo ovlivněno. Ovlivněno tím, no. Jestli to Petr Staněk má takové, jako má dobré vysvětlování, jestli o tom nezná názor. Jinak děkuji, perfektní, fakt jsem, dobře to všechno dobře padne a panu Vyskalovi fakt klobouk dolů, je to fakt perfektně, je to pašák, no, jak bychom říkali mezi sportovcama. Takže díky za to a se daří všem. A hlavně zdraví přeju všem spolusluvačům a i vám. Tak. Ano, děkujeme, ano. Bohdane. Děkujeme moc, Bohdane, a za zavolání a těšíme se na příště. Jo, tak jo, ahoj. Vířím, to je jako nepolíbená posluchačka dívčího lice a za tak hezká slova. Děkuju. No. A, ne, tak pokud je o Petra Staňka, já zrovna píšu předmluvu k třetí knize, kterou vydáváme s Petrem Burešem, Petr Bureši vydává. Petr Staněk neváhá se zmiňovat i o věcech, které jsou často označovány za konspirační teorie a podobně. Já se přiznám, že jsem s ním neměl příležitost v posledních hodinách debatovat jmenovitě o těchto povodních. Nicméně Petr Staněk ve svých vystoupeních veřejných, ale i ve svých knihách neváhá jak si pronikat i do zákulisí prapodivných hrátek jaksi s technologiemi velmi moderními, typu HARP a podobně, které mnohdy asi opravdu zasahují do koloběhu přírody způsobem velmi nešetrným, velmi cíleným a velmi jaksi zlověstným a destruktivním. Zdržím se odpovědi na tuto konkrétní otázku, protože jsem s Petrem Staňkem nemohl prostě o tom zatím diskutovat, ale on bude znovu naším hostem velmi brzy a já věřím, že já mu sám takovou otázku položím jménem posluchačů a jsem si jist, že posluchači mu ji položí také, on nebude váhat na ní odpovědět. Mm-hmm. Čili ano, ale Petr Staněk, jak říkám, Petr Staněk, i pokud jde o souvislosti pandemie takzvané a jaksi výroby roztodivných sér a vakcín a spousty jiných věcí, neváhá jít zacházet tak daleko, kam ostatní vědátoři se bojí, protože pravidla to pro ně znamená konec prostě nějaké standardní existence, musí opouštět Akademii věd a jiné takové instituce. A já tady chci znovu zdůraznit jednu věc, malinko nad rámec. Já nebudu popírat, že za socialismu, nebo také za socialismu, se řekněme určitým způsobem stavěli mantinely, nebo jak bych to nazval, pro společenské vědy, které tak či onak souvisely přímo s politikou. To je pravda, to se děje všude. Ale nevzpomínám si opravdu, že by někdo tak brutálně, svévolně zasahoval do agendy exaktních věd, jako je tomu dneska. Dneska prostě vám vědátoři šeptem někde na chodbě řeknou z přírodovědných či technických oborů, že prostě nebudou určité věci vůbec zmiňovat, a nebo protože vědí, že by to byl jejich konec. Ano. A teď tady snad můžu vyslovit jedno takové reklamní sdělení, když už jsme u toho. My máme v Akademické radě Institutu České levice, který mám tu čest řídit,
skvělého vědce, který se jmenuje doktor Pavel Kalenda, kandidát věd. On je geofyzik a seismolog, ale on je rozkročen i do jiných disciplín. A on je léta členem prestižní mezinárodní, řekl bych, struktury, která se jmenuje Clintel, to je zkrátka dvou anglických slov, klima a intelligence, tedy zpravodajská činnost, nebo to se dá překládat různě. A to jsou lidé přes 1000, kteří velmi kvalifikovaně polemizují s tím, co se vydává za vědecký základ takzvaného Green Dealu. A zasazují, řekl bych, této demagogy opravdu často velmi tvrdé údery a velmi kvalifikované údery. My jsme se s Pavlem rozhodli, že uspořádáme letos v Praze, a už dokonce je znám termín, v budově Poslanecké sněmovny 12. a 13. listopadu velmi reprezentativní mezinárodní konferenci za účasti vědců tohoto kalibru, kteří z různých zorných úhlů své řekl bych, specializace vědecké jak si podrobí tvrdé, zdrcující kritice ty nesmysly, které se vydávají prostě za zdůvodnění toho Green Dealu. Moc se na to těším. Chceme, aby to byla akce i doširoka rozkročená politicky, takže příklad s Jirkou Kobzou a s Pepíkem Nerušilem se SPD jsme se okamžitě dohodli, že budeme táhnout za jeden pro vás, tak to zveme ke spolupráci prostě i další. Nebude to pod hlavičkou politických stran, ale politických institutů těch stran a analogických, řekl bych, institucí a já nevím, seskupení. Moc se na to těším. Někteří z těch zahraničních účastníků přijedou do Prahy, jiní budou propojeni do dějiště té akce prostě telemostem, ale myslím si, že to bude velký příspěvek na téma, které sjednocuje velkou část české veřejnosti a mělo by sjednocovat i prostě velkou část české politické scény, jo? Protože tady opravdu jenom vyslovení slouhové cizího kapitálu a cizí moci krákorají ty nesmysly, které zahánějí i českou ekonomiku prostě do kouta. Tak to jsem malinko odbočil. Ale... Já bych na to navázal, pane Skálo, protože tady přišla SMS-ka. Tento týden se schvaluje globální pakt OSN o budoucnosti. Prosím o komentář, Mirek. Takže... Nemám právo o tom hovořit hodně do šířky, ale je to další zvrhlost, opravdu řečeno. Zvrhlost to se nedá jinak nazvat. To je snůška těch naprosto umělých, řekl bych, vstupů do moderní civilizace, které nám budou vnucovat všelijaké rádoby ekologické, ale nejenom ekologické, ale i jiné zásady, například pokud jde o péči o zdraví, pokud jde o to, že Světová zdravotnická organizace dostává mandát, který vůbec nepřísluší, aby přes hlavy vlád rozhodovala o tom, co je, co není pandemie, co je hrozbou zdravotní, či není, aby dokonce mohla přijímat rozhodnutí, která by se netýkala jenom zdravotních, vysloveně lidského zdraví, ale i navazujících oborů, to znamená třeba práva mobility mezi různými regiony a tak dále. Ten pakt, jsem zvědav, jak proběhne diskuze k tomu, protože zatím bohužel i řada vlád, které bychom očekávali, že se k tomu postaví velmi kriticky, tak to tak nechala v podstatě proběhnout. Na mě to působí dojmem, že země, které jsou úplně suverénní, si řekli, že v té diskuzi by byly v menšině a že se tím sami stejně nebudou řídit. Což jak si z jedné strany chápu, ale z druhé strany mi to přijde líto, protože země, jako je Česká republika, nebudou mít dostatečnou oporu v mezinárodním tlaku proti tomu, že v České republice přesně tato vláda odsouhlasí tomu kolektivnímu západu úplně všechno přeci. A bude ještě soutěžit o pozici premiéra, aby stála na bedně, že bude škodit vlastní zemi víc než kdokoliv jiný. Tak to je bohužel podstata. Bylo by to na dlouhou diskuzi, ale myslím si, že bychom zdrželi. Jsme prostě jednička v tom, že jsme užiteční, jak se říká, blbci. Tak. Řetělesci. Řetělesci. No, ono je potřeba takových. Ale já jsem jenom chtěla říct k té pandemické smlouvě, že Spojené státy americké to odmítly. Dneska jsem se dočetla. Takže
tak jenom tak, takovýhle negativní přístup k tomu mají Spojené státy americké. Nechtějí si nechat diktovat touto organizací, co mají a co nemají dělat. Tak to je prostě přístup té velmoci. Že? Takže, takže takhle. Já jsem ještě chtěla k tomu Green Dealu říct, jenomže vlastně ten Green Deal, to je takový konstrukt na to, jak vytáhnout, protože Evropská unie jako taková nemá peníze. Ta je potřebuje vždy dostat z těch států, že, aby s nimi mohla nakládat. Takže její hospodaření je na takové úrovni, že ty šílené částky, které dostává od státu a tak dále, nestačí na pokrytí jejího hospodářství, jejího rozmařilého vlastně přístupu k těmto penězům, a takže potřebuju ještě vytáhnout ze státu a z lidí, kdo jiný by to zaplatil, než vlastně ve finále teda ti lidé, a tak potřebuji další a další peníze. Protože ty daně, uhlíková daň a tak dále, ty nejdou do státu, ty jdou přímo do Evropské unie. Ty přímo jdou k tomuhle. To je ten finální, kdo ty peníze obdrží. Takže tyto odpustky, nebo ať už tomu budeme říkat jakkoliv, ale ta daň prostě, ta míjí naší republiku a míří přímo teda do Evropské unie. Tak, v principu to tak je. Je to malinko strukturovanější, ale budeme zdržovat detaily. Máš pravdu, že vždycky ti, kdo to rozhodnou někde v Bruselu v zájmu jistých zahraničních korporací, tak sami z toho mají prostě velký vývar, jak se tomu říká česky. A hlavně celá tato šaráda kolem životního prostředí má vždycky v pozadí nějaký velmi hanebný ziskový motiv. Velký kapitál, který má problémy se zhodnocovat výrobou normálního zboží a služeb, protože lidé mají příliš malou kupní sílu na to, aby mohli si koupit to všechno, co ten kapitál chrlí, tak potřebují vytvářet umělé potřeby, nejenom individuální, ale i, řekl bych, ze strany státu a tak dále. Oni vnutí podobě těchto různých Green Dealů, uhlíkových stop a emisních povolenek a podobně, si přes nadnárodní struktury něco jako závazek států a potom jak si vyrábějí roztodinné věci typu těch větrníků, co údajně generují, skutečně generují elektřinu, ale za strašlivou cenu. Má to spoustu jiných, řekl bych, negativních dopadů, které se z velké části teprve projeví, například při likvidaci těch velkých listů, vrtulí a tak dále. A vnutí to jako normu, kdy ty státy se tím musí řídit, dosahovat určitých procent v takzvaných obnovitelných zdrojích energie a tak dále. A buď takto, a nebo vnutí lidem určitý způsob, řekl bych, spotřeby, který pro ně je velmi výnosný. Někdy se třeba budeme zabývat specificky tímhle tématem, že dneska by to zdrželo celou relaci, ale to je prostě, někdo říká, že jsme dotační ekonomika. To je velice povrchní pohled. Někdo říká, že to je pomalu socialismus. Čerta starého, to není žádný socialismus. To jsou nahrávky na velké zisky těch vyvolených na úkor prostě nás všech. Čím více spou peníze z veřejných zdrojů, ať už národních nebo nadnárodních, do těchto velkých korporací na často nesmyslné účely, tím méně peněz potom zbývá na starobní důchody, tyhle ty invalidní důchody a spousty jiných sociálních položek, kdy potom ty vlády a parlamenty křičí, že mají málo peněz a tak dále. O nich mají málo, protože si je nechají vyrabovat predátory tohoto typu. Přesně tak. Vždyť za ty peníze, které se tady do toho už nacpaly, tak by stál další temelín. Ježišmarja, bohatě. Od samého začátku, co se dává, prostě co se podporuje zelená energie a tak dále, to je spousta peněz, které vlastně se vyšumí. Dohromady je to, Soňo,
Tak dohromady je to v řádu tisíce miliard korun, které lidi zaplatí v průběhu těch let od zahájení této vlny nesmyslné, zaplatí ve zvýšených cenách energie. Přesně. To jsou obrovské částky, jako, které opravdu by, kdyby nebyla tato šílená ideologie, tak by se dalo za ně smysluplně postavit něco, co by nás učinilo soběstačnými. My jsme zatím soběstační, ale podívejme se do roku 2033, mají být zrušené všechny elektrárny, tepelné elektrárny na uhlí. Tak my se dostáváme potom docela do situace, kdy by muset nakupovat elektrickou energii. Čeká nás velice neradostná doba, protože, když to teda nakousla, vezměme si tu šílenou šarádu kolem výstavby nových bloků v Dukovanech. Tak ty firmy, které prokazatelně staví desítky jaderných bloků dnes a mají v tom prostě tradici, osvědčenou kvalitu a rozumné ceny, tak ty byly vytlačeny prostě z výběrových řízení a my, země, která dneska už skoro nikdo neví, za socialismu vyrobila a instalovala 24 jaderných bloků v různých zemích, včetně Finska třeba, tak my teď jsme školeni nějakými Jihokorejci o tom, jak se má dělat jaderná energetika. Jihokorejci v Evropě v podstatě nepostavili nic, jsou to začátečníci v branži a navíc, a to se vědělo dopředu, mají velký spor s americkou firmou Westinghouse o to, zda technologie, které používají, nejsou chráněny autorským právem toho Westinghouse. No a jen co to podepsala ta vláda, tak se to jako vybalilo, takže minimální zkáza nebo škoda bude spočívat v tom, že cena těch bloků, i kdyby je ty Korejci dali dohromady, o čemž má velmi vážné pochybnosti, tak že se prodraží o řekl bych, rentu, kterou od nich vybere americký Westinghouse za to, že údajně používá nějaké jejich licencované, abych tak řekl, součásti těch jaderných reaktorů. Je to nechutný naprosto. Pro porovnání jedno malé číslo, Čína teď staví sama jaderné bloky a když jsem si vydělil tu sumu celkovou počtem těch bloků, které staví, tak mi vyšlo, že ten jeden blok jí bude stát zhruba 70 miliard korun. Nám účtují před úroky a před tím vším jeden blok za 200 miliard korun. Za trojnásobek. A bude stát ještě mnohem víc. Je to řízená eutanázie české ekonomiky, české svébytnosti, všeho, co je v českém národním zájmu. Já jenom tady, jestli můžu k tomu říct jenom jednu věc. Je zajímavé, že oni vždycky říkají, ale to je vlastně ta daň, že to nebude z toho hrozný Ruska a podobně. Já jsem teda neslyšel nějaký kapitalistický závazky, že teda sluníčkáři nastoupí do práce a budou pracovat prostě non-stop, aby prostě vydělali na tyhle ty věci. Tady prostě všichni přemýšlejí, že teda jako oni se tam proflákají v těch neziskovkách a že se bude pracovat 4 dny v týdnu. Ale máme tady telefon. Jsou z toho úplně zdrcení, ano, že musí pracovat. Tak. Pojďme na telefon. Výborně. Slyšíme se Svobodné rádio? Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím z Vysočiny a všechny posluchače zdravím i pana Skálu. Já se chci zeptat, jestli náhodou neslyšel něco o americkým nějakým takovým testovacím provozu nebo sledovacím jménem HARP na ovlivňování počasí nebo něco v tom směru. A pak jsem ještě chtěl říct ohledně těch poldrů a melandrů, tak vlastně teďkom se to vlastně po revoluci tak nějak trošičku víc, bych řekl, svým laickým rozumem rozvířilo. Dřív se spíš ty toky narovnávaly a stavěly se přehrady, jo, že aby byla orná půda, tak se vlastně ty močály vysušovaly a ta voda se stahovala do koryt. A ty koryta se více či méně trošku narovnávaly a aby nebyly ty povodně, tak se vlastně ty melandry vlastně rušily. Nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně. Každopádně teďkom, když byl nedávno, to bylo při té, myslím, že 97, jak byla ta povodeň velká,
tak tam vlastně, když udělali ten Melandr jeden, ne Melandr, Polder, tak vlastně tam se jim to dostalo druhou stranou, to vytopilo nějaký město nebo vesnici, to vytopilo vlastně, že to tam vlítlo druhou stranou, protože to vlastně mi tam udělali zádržný systém a ten zádržný systém tu hladinu zvednul a vlítlo to tam úplně obráceně. No a pak ještě vlastně, jestli se vlastně teďkom se říká, že se, nebo říká, oponenti říkají, že se vlastně obnovují rybníky nebo dělají nový rybníky a tak, ale jestli se bere vůbec potaz, kolik se zastavilo orné půdy, jo, různýma dálnicema, supermarketama a takový věci, to si myslím, že těch rybníčků malých už se dávno zastavilo, takže si osobně myslím, že tyhle ty retenční nádrže nebo ty malé rybníčky jsou hodně v pozadu a to, co se vlastně postavilo za vlastně buď 41 let nebo 44 let podle toho, jak se to počítá za socialismu, jestli je to od 48. nebo od 45. tak teďkom se za 35 let skoro nepostavilo vůbec nic. Dobře. Žádná tato zakáda třeba. Děkujeme. Děkujeme za zavolání. Pan Skála se vám vyjádří. Tak jo, já se to ujmu, jestli... Určitě. Je jeden takový můj kolega a kamarád Honza Skalický, on dělal šéfa vodních cest, ředitele a tak dále. To je člověk, který, já se vždycky tomu smějeme, on pochází z úplně jiných sociálních i názorových kořenů než já. On je prostě, on předci byli, měl nějaké velké zemědělské usedlosti a tak dále. Je to podnikatel. A tak je to podnikatel. Ale nás spojuje jaksi neochota podřídit tomu, čemu, co on tak velice výstižně nazval neudržitelným nerozvojem. A protože on je v branži toho vodního hospodářství opravdu machr, tak on třeba má taková pěkná srovnání. On říká, no, když se komunisti rozhodli, že postaví Orlík, což je gigantické vodní dílo, tak ho za 6 let prostě měli. Od chvíle, když se rozhodli, za 6 let ten Orlík stál. Dneska jediná větší stavba, naprosto nesrovnatelná s Orlíkem, podstatně menší, jmenuje se tuším Kryly nebo tak nějak, tak ta má být kolaudována v roce 2042. Jo? Dneska je teprve rok 2024 a povídá se o tom už Bůh jak dlouho. Tak to jako, dokreslení. Jako pěkný příklad. Určitě. No, pokud jde o to, co se dělalo dřív a co se děje teď, no tak celá Vltavská třeba kaskáda byla postavena s výjimkou Štěchovické přehrady a přehrady ve Vraném, byla postavena za socialismu. Kdo nechce lhát, tak nemůže nepřiznat, že když se s tím správně zachází a nastane velká voda, tak ta série, ta kaskáda těch přehrad dokáže dávkovat ten průtok vody tak, že prostě to zničení území na březí Vltavy a pak Labe a tak dále je nepoměrně menší, než kdyby ty přehrady nestály. Krom toho ty přehrady jsou samozřejmě zdrojem elektrické energie, ten nejčistší vůbec. Ale tady zase do toho vstupuje jiný prvek. Už teď to padlo několikrát, byť to bylo takové jako velmi tutlané tajemství. Když se blížila ta povodeň v roce 2022, tak ti, kdo odpovídají za provoz vodních elektráren, tak prostě dali přednost svému zisku z elektřiny před veřejným zájmem, aby se toho zničilo co nejméně a nechali upouštět některé ty přehrady prostě pozdě. Jo? Kdyby je upouštěli včas, nemusela být například zaplavena Praha, metro a ty obrovské škody. To bylo v roce 2002, jenom tě... Ale jsem se přeřekl, ano, máš pravdu. 2002, nikoli 22, omlouvám se. Dobrý. Takže to jsou, jakmile do toho vstupuje hamižná honba za vlastním ziskem na úkor drtivé většiny ostatních, no tak to mívá i tyhle prostě strašlivé následky. Pokud jde o, řekl bych, menší úpravy terénu a tak dále, ano, tazatel má pravdu, že když jsme usilovali a taky jsme ji dosáhli o velmi
solidní potravinovou soběstačnost, a tedy bezpečnost, tak se někdy vysušovaly určité části krajiny, možná trošku i nad rámec objektivní potřeby. Já nejsem expert v tom a nechci o tom jako nějak polemizovat. Celková bilance toho období od roku 45 či 48 do konce 80. let z tohoto hlediska je vysoce pozitivní. Dnešní doba s ní absolutně nesnese srovnání, nesáhá jen po kaničky. Ale mohlo tam docházet i k věcem, ke kterým prostě docházet nemuselo. A popravdě řečeno, i jsme se učili prostě. My jsme to dělali poprvé a když člověk něco dělá poprvé, no tak halt se dopouští někdy dílčí chyba, ty potom dokáže napravit. A pokud jde o ten HARP, tak kolem toho se vede, to je americká technologie, velice jako výkonná. Nebudu zacházet do technických detailů, ale ona dokáže tými energetickými procesy dajně vyvolávat nejenom zásadní změny počasí, ale dokonce snad dokáže uvádět i do chodu určité, řekl bych, tektonické procesy. Jo? To znamená, že když si usmyslí, tak dokáže někde vyvolat jakési pomalu zemětřesení nebo něco na ten způsob. To, že lze ovlivňovat počasí, je notoricky známo, a například, když se konaly, já nevím, olympijské hry nebo některé jiné, v Moskvě dokonce, když byla přehlídka vojenská třeba v roce 9. května, někdy už před 30-40 lety, tak když se chtělo, aby se to neodhrálo pod slejvákem, tak oni dokázali vyscelit do mraku jakési chemikálie, které, já to neumím přesně popsat, které skutečně rozehnaly ty mraky a předešli tomu, aby Rudé náměstí prostě se ocitlo pod lihákem. A teď kolem té povodně u nás v Evropě a jmenovitě v České republice běží i několik takových verzí, jestli to není prostě způsobeno nějak uměle. Já nechci do toho vstupovat, nejsem expert, abych tohle mohl posoudit. Jsou lidé, kteří si domnívají, že to je minimálně, že to je možné, čímž netvrdíme, že se to stalo. I soudní rada 20, policejní rada 20 měl vždycky. Tak, policejní rada 20 měl vždycky takovou zásadu, že je třeba vědět, má-li někdo motiv. No tak v době, kdy se vyhazují do povětří nebo do vody, teda celé plynovody, jo, aby bylo v Evropě hůř a víme, kdo z toho jako má profit a komu to vyhovuje, tak bych si dokázal představit takový motiv, ale tím netvrdím, že to tak je. Dost možná vás za pár měsíců či let někdo překvapí nějakými fakty. Já to nechci předjímat, nechci to ani vyvracet. Jsou to otazníky, které se honí hlavou i mě, ale nebudu nic tvrdit, to by bylo neseriózní. Samozřejmě, tak je to všechno spekulace. A já bych tady ještě přidala i to, že vlastně teď je taková velká tektonická činnost na Slunci, takže i to třeba může mít také vliv. Jako těch okolností je moc a asi těžko můžeme teď říct, způsobilo to tohle a tohle. Je pravda, že v naší kotlině ta oblačnost se otáčela, ale když si vzpomenu i na jiná léta, tak právě to bylo vždycky vidět, že v té naší kotlině české, že se to tady usadí a prostě se to točí dokola. No. Je to otázka, co to způsobilo? Bylo extrémní teplo. My musíme počítat s tím, že když jsou takové extrémní teploty, že také zase přijde jiná extrémní odpověď. Jenom by mě zajímalo, jestli nosí taky pan Fiala, když teďka chodí po těch povodních, tak jestli má zase ty igelity na těch botách, aby se neušpinil, protože to oni nosí rádi a často mluvila o tom paní Bobošíková v pořadu, aby bylo jasno. Jo? Takže jestli to měl taky, aby se neušpinil. Tak pan premiér je přeci velký fešák, například jeho řekl bych, zásobárna, kravat. To je... Ale tentokrát je tam byly tři apoštolové, Rakušan, Hladík a Výborný. A ty si právě pozvali PR týmy a dělali si doslova PR-ka právě teď před volbami. Říkám, to už jsem o tom mluvila, že to je takové sprosté parazitování na této situaci, kdy lidé jsou v zoufalých situacích. Co já, když dovolíš, uvedu příklad pro kontrast.
i ty si budeš, promiň, že to tak řeknu, pamatovat asi, že ve druhé polovině 60. let došlo k velkým záplavám na Židném ostrově na Slovensku. Vzpomínáš si? No, to byla velká tragédie, to prostě Dunaj se vylil, ještě nebyl dostatečně zregulován. A ve finále to vedlo k tomu, že všichni, kdo byli postiženi, dostali nové domčeky a prostě totálně byl ten, ta krajina byla zrekultivována způsobem, kdy nikdo nebyl škodný, jak se řekne, naopak. Za staré domky lidi dostali domky nové. Já si byl jsem mladý kluk tehdy a televize ale tehdy existovala, rádio samozřejmě taky, byť nebylo tolik stanic a tak dále. Ale já si nespomínám, že by tehdy Antonín Novotný nebo Josef Lenard, Novotný byl prezident a Lenard byl předseda vlády, že by jako někde poskakovali tam a jako nechali se neustále fotit a jako filmovat, aby jako všichni viděli, že u toho jsou. Ne, oni řídili zodpovědně prostě tu celou operaci, armáda byla nasazena, byla to složitá situace a oni zvládli a nedělali z toho žádný osobní nikde jako reklamní jako kousky. Stejně tak vzpomeň si, to bylo později, když je to taky taková situace velice složitá. Jednou o Silvestru, myslím, že v roce 78 nebo kdy, se změnila teplota z odpoledních asi 15 pomalu stupňů nad nulou, nebo 12 minimálně. To bylo krásně. Ono. Jo, bylo hezky. V podvečer ještě na Silvestra. Ráno se člověk probudil po silvestrovské noci a venku bylo minus asi 15 nebo kolik. No, ještě myslím to, ta změna, ještě víc. Ta změna byla prostě šílená. Ano. A teď hrozilo, že prostě se zastaví ekonomika a zastaví se prostě všechno. Armáda byla nasazena, a nejenom armáda, do rozmrazování vagónů s uhlím, že tehdy ještě velká část tepláren na toho všeho běžela na fosilní paliva a tak dále. Řídil to osobně Štrougal, předseda vlády, který od rána prostě seděl na telefonu a jako proháněl armádu a všechno možný. A nikde ne, že by běhali s kamerou a ukazovali ho někde, prostě ne. To byla jeho, on byl předseda vlády a věděl, že teď musí všeho nechat a udržet ekonomiku a prostě lidské životy v normálních podmínkách. A to se taky podařilo, přestože to bylo mimořádně náročné. To zamrzlo prostě opravdu všecko. Opravdu třeskuté mrazy. Tak a nikdo si nedělal osobní žádný prostě reklamní kousky kolem toho. To se jako neslušelo, ty lidi by se styděli, kdyby se pouštěli do podobných. Tyhle ty mají každý 3 PR poradce, ty běhají s fotoaparátama, s kamerama a sestříhávají z toho takové dojemné obrázky, jak si navlékl holinky a vyrazil prostě. No, tak. Máme tady telefon, pane Skálo. Ano. Slyšíme se, dobře, Svobodné rádio. Dobrý večer, ještě jednou Tomáš Vysočiny. Já jsem jenom chtěl říct ohledně toho, že toho financování těch opatření na povodně. Jo. Tak pan Babiš řekl, že od jeho vlády se investovalo 40 miliard, pan premiér současný říkal 30 miliard. Já když si to vezmu z porovnání, kolik se dalo na Ukrajinu, že se dalo přes 100 miliard na pomoc 120. Ukrajině za dva roky, že, nebo 120. A když prostě se nakupují v 35, který ještě nevíme, kolik vlastně nás budou vůbec stát, a různý takovýhle další nákupy, tak si říkám, že to je teda sakramentsky hodně málo. Tak děkuju. To rozhodně. Děkujeme. Máte pravdu, jestli můžu navázat. A zaprvé ano, toto srovnání vyznívá hanebně, víme pro koho všechno. A za druhé, kdyby se opravdu proinvestovalo 40 a 30 miliard, no tak by přeci všechna ta úzká místa pochodu vodních smrští prostě od hor až k hranicím tamhle za Děčínem do Německa musela vypadat úplně jinak, ale dneska se prostě tyto veřejné investice realizují způsobem, že vždycky někdo má nějaký privátní šílený zisk. Já vám budu příklad, který zad každého asi osloví. V Praze existuje Vinohradské divadlo. Mnozí ho znáte, je na náměstí Míru. To divadlo je, myslím, z konce 19. století. Je to hezké divadlo. Má asi nějaké, už je opotřebené, leda co stáme vnitř a tak dále. Víte, kolik má stát
obnova jako divadla, které vůbec se nehroutí, nepadá mu omítka, nic na ten způsob. 3 miliardy korun. 3 miliardy korun má stát obnova Vinohradského divadla. No to, na člověk nemusí být stavební inženýr, projektant, investor, developer, aby mu bylo jasné, že to je něco naprosto nehorázného prostě. A teďka to potřebujeme, jo? No. Nutně. 3 miliardy korun do divadla prostě, jo? No tak... Tak to víš, vysoutěžilo se to, že spousta lidí je na tom nasátejch, nasosási, jo? Herci jsou hodní. No, volí pětikoalice, podporují pana Foltýna, že jo, vysta petice, to bylo taky pěkné. No. To je zvláštní, že to podepisují pouze ti, kteří jsou v nynějších poměru velmi jako hýčkáni velkými penězi. Ty, co ty prachy velký nemají, by to ani nenapadlo. No a hlavně očekávají, že jo, tak jako no, ono ještě, do té kultury má být 1 400 000 že to říkám, dobře, 1 400 000 takže to jsou obrovské peníze. Já vím, že čas teda jde na nějaké pobídky, ale i tak myslím, že ty naši prodejní herci, že velice rádi cokoliv řeknou v médiích a tak dále a budou podporovat prostě tady to, protože jim jde jenom o peníze. Vůbec mě herci v současné době, kromě až na výjimky, přijde, že hrají sami pro sebe. Ono se to nedá ani poslouchat, špatně udělaný zvuk, pokud to slyšíte někdy v televizi, já jim nerozumím. A vůbec, je to takové podivné. Prostě dřív hráli herci pro lidi. Teďka možná pro nějakou vyvolenou sortu nebo pro sebe. Tak. Pak nějak, no. A jsou mezi nimi obrovské rozdíly v příjmech, že jo. Ti vyvolení berou neskutečné peníze, například ti dva hlavní, víte, kdo to je asi, kdo se motají kolem Karlovarského filmového festivalu, tak mají roční příjem za to, že se motají kolem toho festivalu každý 12 milionů korun. Tak to znamená přepočtu 1 000 000 korun měsíčně. To jako to ve slušné společnosti je toto naprosto neobhajitelné. Absolutně neobhajitelné. A teď asi, když mě uslyšejí, tak mě možná poženou k soudu nebo co, ale ať se člověk zamyslí, jestli je tohle normální. Prostě. Je. No tak jako, oni řeknou, no přesně tak, jako co by ne, že jo, teď tady jde o peníze, tady vlastně se preferujou jenom peníze, to je to zlaté tele, proto my uděláme všechno. Tady není ten žebříček hodnot, který prostě tak, jak my jsme ho uznávali, tak v současné době to je akceptovatelné pro mladé lidi. Pepičku, já jenom, protože máme 2 minuty do konce pořadu, my jedeme tak, že je tam nastaven automat, tak jenom dám ti slovo, protože ty seš prostě skvělej, takže jo, určitě, takže asi tak. Máme minutu a půl, dobře, já to, přátelé, uzavřu asi tak. Naším vstupním tématem byla dedolarizace a celková změna v ekonomickém poměru sil ve světě. Ta se týká zájmu České republiky a drtivé většiny našich občanů velice, velice citlivě. Jen co bude trošku svobodnější atmosféra, dnes je velmi nesvobodná, musíme vykonat maximum pro to, abychom se mohli relativně svobodně rozhodovat o tom, kde jsou naše zdroje ekonomické a kde jsou naše trhy. Abychom nedělali posluhu jaksi děvečky cizímu zájmu v té míře, která bude-li pokračovat, tak bude mít mimořádně ničivý dopad na českou ekonomiku a životy většiny z nás. Já chci věřit, že až skončí ten konflikt, který běží na východě, až se celkově to všechno vyvine nějak trošku jinak, že takovou příležitost dostaneme, ale musíme si taky o ní umět říct. A já se zavazuji, že pokud taková příležitost nastane, tak využiju svých, řekl bych, nějakých historických kontaktů a tak dále, abychom
mohli prosadit svůj národní zájem i ekonomicky. Ano, abychom měli nějakou budoucnost. Dobře. Bohužel. Tak. Takže Pepičku, já ti moc krát děkuju za tvůj čas a za všechno, co děláš i pro nás, pro Vladimíra. Vážení posluchači, doufám, že se vám pořad líbil. Martine, tobě také děkuji. Mějte se moc fajn a přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Hezký večer.